Luxusní auto, postavení ve společnosti, vzdělání, dobře placená práce, krásný dům, krásně zařízené pokoje, značkové oblečení, krásná pleť, zuby, nechty, tělo. Všechny tyhle ty věci nám mohou pomyslně dát pocit, že jsme něco víc. Že ve společnosti opravdu máme cenu. Problém s tímhletím vlastně nejsou ty věci, ale problém jsme my. Jak bychom se cítili bez těch věcí? Cítili bychom se stejně hodnotně, anebo bychom nebyli schopni komunikovat s lidma tak, jako doposud? Protože přece bez toho jsme o ničem. Spousta z nás tráví třeba i půlku života tím, že vlastně se snaží dosáhnout všech těchto věcí a doufají, že na konci té cesty se budou cítit úspěšně a naplněně a šťastně. Bohužel, co se často stává, je to, že se cítí naopak prázdně a vlastně mají ještě větší pocit, že když o tohleto přijdou, tak budou úplný lůzři. Takže co teda děláme špatně? Ať se snažíme, jak se snažíme, tak stejně se sami pro sebe necítíme dost dobrý. Já si myslím, že důvodem je to, že nic, co je mimo nás, nás nemůže vlastně udělat šťastnými. Nic, co je mimo nás, nám nemůže zvýšit naši hodnotu. Tu si můžeme zvýšit jenom my sami tím, jak se vnímáme.